Nevoní. Co to dělá? Tak prosím. No ale začni, ty jsi to rozbalila. Vyber si nějakou bombonierku. To máš jak z Foresta, to je... ale nikdy nevíš, co si vybereš, co ochutnáš. To je dobrý. Jaká to má příchuť? Je to sladký. Je to gumový bonbon, ale líp se to kouše. Já zkusím. Tohle vypadá tak zvláštně. To už je možná zkažený. Je to dobrý. Podle to bude všechno chutnat stejně, to klasicky. Jo. Je jedno jaký? Je to jedno. No, tak to bylo mrtě dobrý. Co je za mnou? Fakt. A mám to stejnou náplň. To jsou taky red beans, ne? Zase.